A vidím, že je všecko, jak má být. Naši přátelé české historie jsou tady s námi. No jak by ne, kdo by si také nechal ujít příležitost vypravit se sem na Hradčany. My ovšem dnes nemíříme na Pražský hrad, ale do jeho těsné blízkosti. Do tohoto honosného paláce. Ano, do paláce arcibiskupského. Tak tedy pojďme a doufejme, že svatá Anežka Česká bude dnes naše kroky nejenom provázet, ale s moudrostí sobě vlastní i řídit. Věnujeme se tedy faktům. Pražským arcibiskupům slouží zdejší palác od roku 1562, kdy ho za tímto účelem zakoupil král Ferdinand I. od pánů Grispeků z Grispachu, jimž patřil předtím. A jako řada jiných paláců, i tento prošel všemi možnými stavebními slohy. Renesancí, barokem, až k této současné podobě rokokové. Marku, jakou položíme otázku? S tím si starosti nedělám, to se vždycky něco najde, ale kde máme soutěžící? Vážený pane Marku a ctěná pano Kláro, jsme zde a soutěžící jsou již nedočkali, představiti se vám. Dobrý den, jmenuji se Martin Křehla, přijel jsem z Teplic, jsem ženatý a k mým koníčkům patří historie a četba. Jmenuji se Vladimír Hřebec, přijel jsem ze Šilova u Klatov, kde je známý vodní hrad. Mým koníčkem jsou šachy, zajímám se o památky, zvláště když jsou pěkně opraveny. Proto jsem rád, že jsem přijel sem do arcibiskupského paláce. Jmenuji se Zdena Zelenková, přijela jsem z Tábora, jsem v důchodu a mám ráda divadlo, hudbu, dobré lidské vztahy a vlastně všechno, co dělá život příjemným. Jmenuji se Jaroslav Frůžek, přijel jsem z Javoníku Vysokého Mýta. Mé koníčky jsou sport, zejména hokej a fotbal a cestování. Jmenuji se Pavel Solnický, přijel jsem ze Stěbořic u Opavy. Jsem ženatý, mám malého syna a mým největším koníčkem je genealogie. Buďte všichni vítáni. A já vás přivítám vstupní otázkou hned z čerstva. Tady na zdi vidíme krásné z grafito. Doufám, že máte na něj pěkný výhled. A na tom z grafitu je výjev ze Starého zákona, kterému dominuje žebřík. A mě by zajímalo, jaké postavě ze Starého zákona se ve snu zjevil výjev s žebříkem? No a protože vám ten začátek Anežky chceme ulehčit, tak vám dáme tři možnosti. Buď se to zdálo Josefovi, nebo Petrovi, anebo Jákobovi. Tak, použijte tabulky a pište své odpovědi. Myslím, že to není až tak těžká otázka. Pokud máte dopsáno, prosím, ukažte nám své názory. Tak a vidím, že to máme taky čtyřikrát správně. Byl to samozřejmě Jákob. Jákob, syn Izákův, kterému se ve snu zjevil žebřík, po kterém vystupovali a sestupovali andělé. A z vrchu žebříku promluvil Bůh k Jákobovi a zaslíbil jeho potomstvu okolní zemi. Jedním z nejkrásnějších sálů tady v arcibiskupském paláci je přirozeně sál arcibiskupů. No, však jsou tu také všichni vymalováni. Ostatně, Marku, jsou opravdu všichni? Představte si, Kláro, že od roku 1562, kdy arcibiskupové začali sídlit po husitských válkách opět v Praze a v tomto paláci, jsou tu úplně všichni. Takže žádná výjimka, která by potvrzovala pravidlo. Výjimka žádná a já vám mohu slíbit, že se s některými z těchto osobností setkáme, abych tak řekl, téměř osobně a u některých se aspoň zastavíme. Tak to už se těším, ale teď je na řadě historický rychlotest. Pustíme se do toho, Martine. Z historie zdejší lokality se dozvídáme, že zde po roce 1538 vybudoval honosnou renesanční rezidenci sekretář České komory a důvěrník císaře Ferdinanda I. Florian Grispek z Grispachu. My se ptáme, co měla ona Česká komora na starosti. Správu Českého království? Ne, bohužel. Měla na starosti finance. Byla to vlastně jakási obdoba dnešního ministerstva financí. Vladimíre, Florian Grispek z Grispachu dal těsně po polovině 16. století postavit zámek poblíž Kralup nad Vltavou s dosud dochovanou s grafitovou výzdobou. Zámek dnes patří rodině Lobkoviců. Víte, o jaký renesanční zámek se jedná? Mohou to být buď Veltrusy, nebo Roztoky, anebo Nelahozeves. Myslím, že Roztoky.
Myslíte, že Roztoky? Měl jste ještě chvilku popřemýšlet. Je to Nela Hozeves, bohužel. Zdeno, renesanční palác v Praze byl věnován Ferdinandem I. arcibiskupovi Antonínu Brusovi z Mohelnice, za něhož byla provedena přestavba podle projektu Bonifáce Volmuta. Tento stavitel zasáhl mimo jiné výrazně do koncepce královské zahrady Pražského hradu, kde postavil nádhernou stavbu sloužící ke společenským hrám. O jakou stavbu jde? Míčovna? Ano, přesně tak. Jde o velkou míčovnu. On se také podílel na malé přestavbě letohrádku, ale týkalo se to pouze střechy. Jaroslave? Arcibiskupský palác vyrostl v blízkosti Jeleního příkopu, vlastně přírodní rokle kolem potoka Brusnice, kterou přeměnil jeden z panovníků v oboru pro vysokou zvěř. Jméno panovníka, který tuto oboru vytvořil, bude jistě velmi lehkou otázkou. Václav I. To jsem myslel, že to byla lehčí otázka. Ne, Rudolf II. Rudolf II. To učinil a dal také za příkopem vybudovat lví dvůr, kde byly chováni živí lvy jako erbovní zvířata království, a dal vybudovat bažantnici i letní jízdárnu. Tak, Pavle, důkladnou opravou prošel palác za arcibiskupa Karla Hraběte z Lamberka, který jej musel vybavit novým zařízením, když původní zabavila Česká komora a zbytek si nezákonně přisvojil císařský komorník Rudolfa II., známý i jako postava z filmu Císařův pekař a Pekařův císař. Znáte jeho jméno? Mám tu možnosti. Buď se jmenoval Filip Lang nebo Tycho Brahe, anebo Otávio Stráda. Řekl bych, že to byl Filip Lang. Naprosto správně. My víme, že Tycho Brahe byl hvězdář a Otávio Stráda byl správcem sbírek Rudolfových. Ostatně arcibiskup Lamberg si po svém uvedení do úřadu stěžoval, že v celé rezidenci nenašel ani jednu jedinou židli. Takže, jak vidíte, nebylo to vždycky tak honosné jako dnes. Tak jsme v polovině, čeká nás druhá pětice otázek. Martine, ve druhé polovině 14. století byla vydána různá statuta o tom, jak má vypadat kněžský oděv. Zakazovala například nosit pruhované a rozstříhané suknice nebo šaty příliš těsné. Nařízení z doby konce vlády Karla IV. Nedovolilo kněžím nosit zobákové střevíce a na krku cingulum. A teď, co ono cingulum je? Buď to je to medailon, nebo je to ozdobný řetěz, a nebo je to šňůra na přepásání oděvu. Šňůra na přepásání oděvu? Jo, je to tak. Je to tak, je to ta šňůra. Používala se na přepásání alby, kleriky nebo hábitu a často na ní býval zavěšen růženec. Vypadáte, jako když jste s tím už prodělal nějakou zkušenost s tímto doplníkem. Tak, Vladimíre, mohli ve stejném období kněží hrát ve volném čase hru v kostky? Nemohli. Samozřejmě, že nemohli. Nemohli, zakazovala to přímo statuta z roku 1349 a podobně nebyla dovolena ani hra v karty. Zdeno, mnozí biskupové a arcibiskupové byli donátoři uměleckých děl, byli to stavebníci kostelů, klášterů, hradů i zámků. Jeden z nich dal zhotovit známý votivní obraz, určený pro biskupský hrad v Roudnici. Na obraze je vyobrazen klečící arcibiskup mezi patrony české země. Který arcibiskup nechal tento obraz, který je dnes ozdobou sbírek Národní galerie, zhotovit? Nápovědou může být, že jde o prvního kardinála z řad pražských arcibiskupů. Bohužel nevím. Byl to Jan Očko z Vlašimi. Už jsme se s tím obrazem i v Anešce setkali, tuším, že to bylo na Karlštejně, ale byla to kopie. Tak, Jaroslave, víte, který arcibiskup byl nástupcem Jana Očka z Vlašimi? Mám pro vás možnosti. Buď to byl Jan z Jenštejna, nebo Jan Rokycana,
anebo Jan Zdražic? Ačko Jan z Jenštejna. Přesně tak. Byl to Jan z Jenštejna. Jeho období bylo charakterizováno spory s Václavem IV. A vyvrcholilo to zabavením arcibiskupských statků. Tak, poslední otázka, Pavle. V místě kancléře císaře Karla IV. Vystřídal Jana Očka z Vlašimi vzdělaný politik, biskup litomyšlský a olomoucký, přítel Francesca Petrarky, organizátor knižního a iluminátorského centra v Praze. Na konci 50. let 14. století vznikl jeho cestovní brevíř. A vy, doufám, budete znát jméno onoho vzdělance. A mám pro vás možnosti. Vzdělanec se mohl jmenovat buď Tobiáš z Bechyně, nebo Jan IV. Z Dražic, a nebo Jan ze Středy. Myslím, že to byl Jan ze Středy. Ano, byl to Jan ze Středy, jehož Liber Viaticus, tedy cestovní brevíř, patří k vrcholům knižní tvorby doby Karla IV. Vrchol rychlotestu máme taky za sebou, 10. otázku. No, teď nás čeká suché zhodnocení. Poprosíme Kláru. Arcibiskup Schönborn teď dohlíží, jestli hodnotím naše soutěžící správně. Tak tedy, Martin má 2 stříbrné, Vladimír 1, Zdena 2, Jaroslav také 2 a Pavel 3 stříbrňáky. Před chvílí jsme si slíbili, že si některé významné arcibiskupy aspoň představíme. Tak pojďme na to. Tohle je Antonín Brus z Mohelnice. Byl prvním arcibiskupem, který sídlil tady v tomto paláci. A jeho osudy jsou velmi zajímavé. Začínal jako vojenský kaplan a Ferdinand I. byl prý tak nadšen jeho strhujícím kázáním ve válce proti Turkům, že ji pozval do Vídně, kde se Antonín Brus stal biskupem a posléze arcibiskupem pražským. Lev Skrbenský z Hříště nebyl kaplanem u vojáků, ale v kostele Santa Maria del Anima v Římě. Rok před začátkem 20. století se stal pražským arcibiskupem a rok po začátku 20. století dokonce kardinálem. Podporoval církevní tisk, ale proslul zejména svým vzhledem. Je totiž všeobecně považován za nejkrásnějšího z arcibiskupů. A tohle je Josef Beran, úžasný člověk. Do úřadu nastoupil v roce 1946, poté co prošel několika koncentračními tábory a v úřadě zůstal vlastně až do své smrti v roce 1969. Ovšem většinu toho času strávil buď v internaci tady v arcibiskupském paláci, anebo v různých domácích vězeních na pečlivě utajovaných místech. V roce 1965 ho papež jmenoval kardinálem a Josef Beran odchází do Říma, kde je také v bazilice svatého Petra pohřben. Gobelíny jsou chloubou arcibiskupského paláce. Ty, co tady vidíme, jsou ze série zvané Nová Indie a byly utkány těsně po polovině 18. století v Paříži podle obrazů darovaných Ludvíku 14. Krásné práce. Ovšem ptám se, Kláro, není vám na nich něco divného? No, já nevím, co máte na mysli. Mně se líbí. No, mně se taky líbí. Ale připomínám, že Nová Indie se tehdy říkalo Střední a Jižní Americe. Pořád nic? No nic. Tak to zkuste najít třeba nosorožce. Počkejte. No tady je. No neříkejte, že si není podobný. To je typický nosorožec z poloviny 18. století. No je si podobný náramně. Problém spočívá v tom, že byste ho nikdy v Americe nenašla. Ani v 18. století, ani teď. No to je pravda. Vždyť on tam nežije. No tak proč ho sem dávali? Protože ti tvůrci v Americe nikdy nebyli. Vzali zvířata z různých předloh a namíchali je do Ameriky, jak jim to přišlo pod ruku. Ale stejně je to krása. No krása to je, tady jsou vůbec kousky. Tady je třeba krásná tapiserie vlámská, ta je renesanční, ta je ve vítacím sále. Je, tak se tam budeme podívat. Já se obávám, že teď bychom asi rušili, protože ve vítacím sále se nám čas posunul do první čtvrtiny 19. století. A arcibiskup Václav Leopold Chlumčanský tam má velmi důležité jednání. No tak, mladíku, přišel jste snad na vizitaci zdejší výbavy? Čekal bych, že projevíte zájem spíše o kalamář. Že jsem písař. Promiňte, pane, ale přichází doba,
kdy nebude tak důležité, jakým krasopisem je co psáno, ale spíše jakou řečí a co v tom psaném stojí. Doba. Jednou poznáte, milí příteli, že doba jsou lidé. Miliony blikajících světýlek v srdcích milionů lidí, to je záře, které říkáte doba. Promiňte, pane, ale na tom obraze to je kdo? David, jeho pomazání. Král David, on jediný dokázal porazit Goliáše. Máte krále Davida rád? Pane, já mám rád každého, kdo je odvážný, protože jedině odvážný dokáže sjednotit dav. Odvážný je jako tón. Z Davidovy harfy? No, třeba z Davidovy harfy. Chcete-li se přidat ke společnému zpěvu, musíte znát tón. Myslel jsem, že jste písař a vaším posláním je psát a nespívat. Naším posláním je změnit to, jak žijeme. Prodrat se zpátky ke kořenům, k našim českým kořenům a jazyk. Naší řeč, řeč našich otců a praotců, tu je třeba oživit v první řadě. Dobře vím o těch snahách. A pozval jsem vás... Nezlobte se, vzácný pane, že vám skáču do řeči, ale vy jako kněz, vy máte tolik možností, vy máte za sebou boží sílu. Boží sílu, můj horlivý příteli, má za sebou každý z nás. A je věcí každého, zda ji dokáže také nést v sobě. Pane, já vím, vy jste muž hodný poklony. Nejen kvůli úřadu, který zastáváte. Nenadarmo vás císař otcem chudých prohlásil. Váš dar chudině při nástupu na zdejší úřad, 36 tisíc zlatých, to tedy bylo opravdu velice velkoryse. Jsem rád, že to oceňujete i vy. Však věřte, že mě největší potěšení způsobilo, když mi z nich 8 tisíc vrátili jako nadbytečných. Ne pro ty peníze, Bůh ví, že ne, ale pro důkaz poctivosti těch, ke kterým se ve svých kázáních obracím. Jsme jen lidé malí a tak se ani já neubráním pocitu, že právě mé působení v diecézi k tomu přispělo. Já vím, vykážete jistě velice krásně, ale bohužel, co to je všechno platné, když v němčině? To vám tedy vadí? Pokud se neurazíte, tak ano, vadí. Tolik skvělých lidí se dnes snaží vzkřísit cokoliv českého. Vzkřísit naději a ze svatého Víta, z chrámu, který je chloubou a pýchou českého národa, zní němčina. Měl jsem pocit, že ze svatého Víta zní slovo Boží. Já vím, ale německy. Hlavní je to, že mu ti, kdo naslouchají, rozumějí. Ten váš David byl v mládí pastýřem. A jen nejhorší z pastýřů opouští své ovečky, byť kvůli ideálům, nemyslíte? Já myslím, že jsou ideály, které nesmí brát ohledy. Dobrá, pojďme raději k věci. Nechal jsem vás pozvat, protože jste písařem a dle referencí, kterých se mi dostalo, písařem věru zdatným. Mám pro vás jistou práci. Jen bych rád váš rukopis posoudil. Víte, já si nejsem jist, jestli... To víte, práci bych velice potřeboval, mám doma malého synka, ale nezlobte se na mě, já psát něco, cokoliv v německém jazyce, já to prostě nemohu. Král David by z vás měl radost. Všech svých 5 oblázků jste na cíl směle vystřelil. Já vím, já jsem asi byl příliš smělý, že? Vy ne, to vaše planoucí srdce. No, nedá se nic dělat, pohlednu se po jiném písaři a vás v pokoji propustím, můžete odejít. Děkuji vám, pane, a nezlobte se. Proč bych se zlobil? Jen pan Jungmann bude mít se svojí prací určité potíže. Jakže, Jungmann, prosím, vymyslíte Josefa Jungmana? Ano, ale to vás trápit nemusí.
Pane, já jsem takový hlupák. Odpusťte, prosím. To, co jste mě chtěl, to mělo něco společného s Josefem Jungmannem? Pouze to, že mám v úmyslu mu jeho práci na pětidílném česko-německém slovníku nepatrným dílem usnadnit. A tak jsem se rozhodl, že po dobu, kdy na něm bude pracovat, najmu a zaplatím pro něho písaře, ale co je s vámi? Já jsem takový hlupák, pane, já jsem snad hloupější než podešev na botě posledního slouhy. Já vás tisíckrát prosím za odpuštění. Smím-li ještě vůbec prosit a přiznám se, že pro mě by nebylo většího štěstí, než kdybyste přesto přeze všechno přeci jen tu práci svěřil mně. To je těžké. Vy jednou ne, po druhé ano. Já prosím, já vás znovu tisíckrát prosím. To byste mi musel jedno slíbit. Já slíbím cokoliv. Že si nějaké moje kázání přijdete poslechnout. A uslyšíte, že je už dnes z větší části pronášeno v české řeči. Pane, já jsem tak hloupý, prosím, odpusťte. Jen přijďte, načerpáte sílu, kterou boží nazýváte, a již vám bude pro splnění vašich vznešených cílů zapotřebí. No, a teď už mi konečně ukažte ten váš slavný rukopis. Ta vlámská tapisérie byla krásná, ale tyhle mi připadají ještě takové živější. Je vidět, že máte cit a vkus, Kláro, to mě nepřekvapuje. Asi bychom měli říct, že tato série Nové Indie je považována za jednu z nejzachovalejších na světě. Možná, že za to může i fakt, že tyto prostory byly vždycky používány jako reprezentační, takže sem většinou nemohlo přímé denní světlo. Celá série má 8 kusů. Utkáno jich bylo zřejmě několik desítek, ale kompletní se zachovaly jen 2. Ta, na kterou se právě díváme, a ještě jedna ve Vídni. A jsou považovány za vrchol francouzského gobelínového umění. Ostatně, gobelín. Kde pak se nám vzal ten název? Já připojím možnosti. Buď podle florenského tkalce Francesca Gobelliniho, který utkal první nástěnné koberce, nebo podle pařížské dílny rodiny Gobelinů či Gobelénů, a nebo podle vlámského nevelkého městečka Gobelen. Vladimíre, co myslíte? Je to podle francouzské rodiny Gobelinů. A je to tak. Stejně jako šampaňské si může říkat šampaňské pouze, pokud pochází z kraje Šampaň, tak pravý gobelín je jedině ten, který pochází z dílny rodiny Gobelinů nebo Gobelen. Marku, já mám pocit, že těch tapisérií tady bylo více v paláci, tedy myslím těch vlámských. No to bylo. Ale to víte, byly to vždycky cenné kousky, a protože patřili k Alodiu, no tak když zemřel arcibiskup a panovník si vybíral dědickou daň, tak většinou sáhl právě po nich. Ostatně Alodium. No vidíte, Marku, to je otázka. Přátelé, ptáme se, co to je Alodium? Zdeno, co myslíte? To je statek bezlenního závazku. To je úplně přesné, jak to říkáte. To je vlastně ten původní smysl slova Alodium, a později se to používalo i pro věc, která je majetkem, která je v plném držení jednotlivce. No a protože gobelíny byly většinou ve vlastnictví arcibiskupů, tak si je panovníci rádi vybírali. Já bych vaši pozornost ještě rád obrátil k tomuto křeslu, protože v tom vždycky se dávali arcibiskupové, tak já si sedám jen tak cudně na kraj. My víme, že prvním arcibiskupem, který sídlil v tomto paláci, byl Antonín Brus z Mohelnice, ale pořadové číslo měl 8. Ptát se vás, kdo měl pořadové číslo 1, to bych považoval za neúctivé, to budete určitě vědět, že to byl Arnošt z Pardubic, ale zeptal bych se, jak se nazýval panovník a jeho manželka, které Arnošt z Pardubic v chrámu svatého Víta korunoval. Tak, Pavel? Byl to Karol IV. A Blanka z Valois. Je to přesně tak, jak říkáte, a měli bychom asi podotknout, že Arnošt z Pardubic byl i Karlovým osobním přítelem a rádcem. Tak, Klára nám to zhodnotí. Pod tímto krásným výjevem z jednoho gobelínu si můžete prohlédnout, kdo zabudoval ve druhém kole. Byli to Vladimír, Zdena a Pavel. Co tady děláte? Polekal jsem vás. Ani ne. Jsi ještě chlapec. Co tady děláš? Potřebuji nutně mluvit s panem kardinálem. Nejsem zvědavá, ale jistě se jedná o něco velmi nutného.
Jedná se o věc řádu? No, to jsem namluvil těm dole. Řekl jsem, že přináším důležitý vzkaz od našeho opata. Jen tak mě pustili dál. Patříš k benediktínům. Přicházíš z Břevnova? Tedy od svaté Markéty. Markéta je moje patronka. Každý večer se k ní modlím. Když bylo třeba, vždycky mi přispěchala na pomoc. Také se modlím a prosím za odpuštění. Ale a co pak tak nedobrého si provedl? Miluji. Ach, hlupáčku. A kvůli tomu jdeš za samotným kardinálem? Hrabě z Harachu má, můj milý, příliš mnoho povinností, než aby měl čas poslechnout si radostnou zprávu, že jeden z jeho noviců zahořel láskou k samotnému pánu. Ale... Žádné ale. Ke každému z nás tohle poznání došlo. Hezky se vrať. Markéto, vyřiď prosím v kuchyni, ať mi dnes připraví oběd nejméně o hodinu dřív. Odpoledne odjíždím a cesta bude dlouhá. Pane z Břevnova od svaté Markéty přišel... Dnes nemám na nikoho čas. Ať břevnovští své žádosti se píší jako obvykle, nebo ať se dostaví jindy. Nevím, půjde-li to. Zdá se, že sem kroky zavedly někoho, kdo si původně vyšlápl až k samotnému pánu. Leč je to vysoko a jeho žebřík je krátký. Zní to skoro, jako by se přimlouvala. No dobrá tedy, bude-li pro takovou výšku naše pomoc dostatečná. Oč tedy jde? Jak se vlastně jmenuješ? Štěpán. Jmenuji se Štěpán. Štěpán. Vybral jsi dobré jméno pro své poslání. Právě z takových drobných a zdravých třísek se skládá kmen naší svaté církve. A čím zdravější je kmen, tím krásnější budou květy a plody, které nám budou dány. Jenomže některé květy odpadnou, když vítr zafouká. Řeknu to raději sama. On, než by se vymáčkl, ještě by vaše eminence zmeškala cestu. Rozhoduje se, zda odejít z kláštera. Děvče, slýcháš její kroky za klášterní zdí? Myslíš na ni před modlitbou i po ní? Porušil si řád? Opustil klášter a mluvil s ní? Tak, všechno je přesně tak, jak říkáte. Co čekáš? Chceš slyšet? Zůstaň věrný slibu, který jsi dal? Ten slib byl sice před Bohem, ale zatím podmíněně, jak jsi z očí do očí vysloven. Bude-li to pravda vaše, přijmuj za pravdu Boží, pane. A pak? Budeš tajně polikat slzy? Vyhýbat se svým bratřím pohledem? A tvoje srdce bude chřadnout? Nebudu šťasten. Vím to. Já nevím, co mám dělat. Smím... Jmenuješ se Štěpán. A byl to právě svatý Štěpán, který poprvé řekl, že Boha lze nalézt nejen v chrámu, ale všude. Budíš tedy toto i tvojí cestou. Časté však bývá, že ti, co opustí chrám, po chvíli i na Boha zapomenou. To jistě, sestro, ale snad to nebude případ tady našeho mladého přítele. A má-li být hříchem poslechnout hlas horoucího srdce, pak se tedy obracím k pánu s prosbou slovy právě svatého Štěpána. Pane, nepočítej mu tento hřích. Děkuji. Tak to už stačí, mladý muži. To není dar, ale závazek. Vychovat své děti v lásce k pánu Bohu, to bude tvůj úkol. Splním ho, slibuji. A nezapomeň, Štěpáne, všechny ty dobré věci, které máme na dosah ruky, jsou nekonečné. Stačí jen natáhnout ruku a mít čisté srdce. A teď se vrať za svým opatem, řekni mu, o čem jsme zde spolu mluvili a co z toho vyplývá. Děkuji, děkuji. A my? My nám se stroje dopřáno zasedat s pánem k jednomu stolu. Bude-li na to dnes ovšem čas, protože ty jsi mou prosbu v kuchyni nevyřídila a já za chvíli odjíždím. Nebojte se, ještě to stihnou. Že tady těch gobelínů ale je pár, co? No, a já mohu soutěžící uklidnit, že jich je víc než otázek, které jim položíme. Hned se do toho pustíme. Možná jste si všimli, že arcibiskup Arnošt z Harachu měl na svém úboru podobný doplněk jako ostatní arcibiskupové na obrazech. A jedná se o takový bílý pruh látky do Včka. My ho máme tady na stole a mě by zajímalo, jak se tento doplněk nazývá. Jaroslav nejrychlejší. Jaroslave, chcete nápovědu? No, můžete. Tak vám dám tři možnosti. Buď je to za
A Manipul, nebo za B Alba, a nebo za C Pálium? Sázím 2 stříbrny, je to Cčko Pálium. Dobře jste si sadil. Je to opravdu Pálium. Manipul byl takový průchládky přehozený přes ruku. Původně vznikl z potního kapesničku. Zatímco Alba je ten bílý spodní šat, který používají duchovní. A Pálium je tenhle ten bílý zvláštní průchládky. Nutno říct, že se vyrábí z vlny speciálních beránků, kteří jsou chováni v klášteře svaté Anežky. A každý arcibiskup dostane jenom jedno jediné. A já mám pro vás druhou otázku. Tady se díváte na část liturgického oblečení, kterou si oblékal duchovní při mši na albu. No a nás pochopitelně zajímá, jak se říká téhle části oblečení. Tak, Vladimíre, kolik sázíte? Sázím 2 stříbrný. A co myslíte? Je to kasule. Kasule? Ornát. Ano, obojí je zcela správně. Je to přesné. Hezky nám to jde. Doufám, že nám to vydrží. Poslední otázka tohoto kola. Máme na stole před sebou 3 pokrývky hlavy. Ale jenom jedna z nich je určena exkluzivně pouze pro kardinála. Jednu z nich by si mohl vzít jenom kardinál. Pavle, kolik sázíte? Sázím 3 stříbrné a je to tady ta fialová. A není. Je to ta červená. Ta nejméně nápadná, ta je kardinálská. Zatímco ta fialová, tu by mohl použít biskup a mitru by mohla použít samozřejmě celá řada duchovník, ať už opat, nebo biskup, nebo kardinál. No, asi si to zhodnotíme. Třetí sázkové kolo nám s celkovým pořadím, tedy prozatímním, dosti zamíchalo. Zatímco Vladimír a Jaroslav si polepšili o 2 stříbrné, Pavel bohužel o 3 přišel. Jan Lohel vzešel z nejchudších poměrů. Jeho otec pracoval jako pacholek u sedláka a Lohel začínal jako pomocník ve stáji, ale jeho osudy jsou důkazem toho, že nikdy není nic ztraceno. Jistý opat objevil u Lohela hudební nadání, dal ho studovat. Lohel se stal varhaníkem a poté si ho vybrali řeholníci z tehdy už chudnoucího strahovského kláštera jako svého opata. No a poté už stačí jenom, aby si vás všiml císař, v tomto případě Rudolf II. Pak se můžete stát biskupem a arcibiskupem a korunovat královny, stejně jako Jan Lohel. František Kordač měl doktoráty jak v bohoslovectví, tak ve filozofii. Pražským arcibiskupem se stal v roce 1919. Proslavil se tím, že prodal Klementínum. Na druhé straně měl ale výrazné zásluhy o vzdělání kněžského dorostu. Za tímto účelem nechal zřídit školu v Praze Dejvicích. Františka Tomáška máme ještě v živé paměti. Byl to muž subtilní postavy, ale velice silného ducha. Do úřadu nastoupil v roce 1978, tedy za nejtvrdší totality, a taky to neměl snadné. Do jeho pokoje tady v arcibiskupském paláci zatékalo, byla tam zima a nebylo tam ani fungující WC. Ale jeho život měl nakonec ještě šťastné vyústění. Dočkal se páru totality, svatořečení Anežky České, přivítal v Praze papeže Jana Pavla II. A nakonec byl sám jmenován kardinálem. Pro antré na dnešní finále jsme si vybrali zvlášť efektní způsob. Pozor, vystupujeme z kamen. Ano, přátelé, vystupujeme z kamen. Chystáme se vám řádně zatopit. Doufám, že hořet bude za 2,5 minuty. Tak. A můžete se ptát. Jste žena? Ne. Je to ve 14. století? Ano. Jste duchovní? Ano. Jste první pražský arcibiskup? První pražský arcibiskup? No. Ne. Byl vaším generálním vikářem Johannes z Pomuku? Ne. Byl jste druhým pražským arcibiskupem? Pardon? Druhým pražským arcibiskupem? Druhým pražským arcibiskupem to bych tedy byl. No tak to si asi, Martine, chcete tipnout. Jinak je tu veliký zájem. Jste Jan z Jenštejna. Jan z Jenštejna tedy nejsem. Tak Pavle, co myslíte? Jste... Jan Očko s Vlašimi? Marně jste, Jaroslave, a všichni ostatní mačkali, už je to tak. Jsem opravdu Jan Očko s Vlašimi. Ostatně ten
Přídomek očko jsem prý získal kvůli drobné oční vadě, kterou jsem měl. Pavle, vy jste nám pěkně zkomplikoval situaci, protože teď nás čeká rozstřel. Co se dá dělat? Rozstřel se týká Pavla, Jaroslava a koho ještě? Vladimíra. Říkám to správně? Tak pánové, budeme hned pokračovat. Teď vám budu o sobě povídat já a očekávám, že až budete znát mou identitu, že se přihlásíte. Osobnost, kterou představuji teď, rozhodně nebyla duchovní. Což ovšem neznamená, že by se s duchovním světem svým způsobem neprotkávala. Byl jsem umělec a psal jsem mimo jiné také nádherné duchovní skladby. Ostatně i s arcibiskupy jsem měl své styky. Někteří mě hodně podporovali. V Praze jsem byl dvakrát. Tak, Pavle, co myslíte? Jste Wolfgang Amadeus Mozart? A to byla dobrá trefa. V tomto paláci se totiž točily i některé scény z Formanova filmu Amadeus, takže Mozart se sem do těchto prostor hodí opravdu velmi dobře. Pavle, já vám gratuluji. Děkuji. Tak to jste v tuhém boji získal nakonec ty vavříny nejcennější. To si teď vynahradíte tu čepičku. Tak tady je jeden zlatý. Děkuji. A ještě něco málo historického čtení z nakladatelství Paseka. Gratuluju. Provázet vás arcibiskupským palácem a nenavštívit místní renesanční kapli, to prostě nejde. A tak jsme tady. Kaple je zasvěcená dvěma Janům, Janu Křtiteli a Janu Nepomuckému. Okolo oltáře stojí čeští patroni a po obvodu kaple nás sleduje celá tehdejší duchovní elita. Kapli se vyhnuly vlastně všechny přestavby, ale to, co je důležité, není to jen tak nějaká mrtvá památka, je to kaple stále živá, protože se tu každé ráno slouží mše. A já jsem slyšela ale, že ještě předtím, okolo 5:00 ranní, sem přichází kardinál Miloslav Vlk a modlí se tu a rozjímá. Máte pravdu. Ano, denně. A nejen sám. Scházíme se tady všichni biskupové, kteří tady v domě žijí, a i ostatní kněží. Zvykl jste si na to vstávání? Tak, nedělá mi to problém. Já jsem kluk z venkova a my jsme na to byli zvyklí. Myslím si, že běžný divák si může představovat, že postavení kardinála, že to je funkce, která je vznešená od 4:00 ráno, kdy vy vstáváte, do nějakých 10:00 do večera. To tak asi nebude, že? Ale když člověk ráno, brzy ráno, přichází sem do kaple a vlastně klekne před tváří Boží, pak je takhle maličký. Takže tato přítomnost ten den poznamenává. Hmm. Protože nás sledují řádově stovky tisíc televizních diváků, říkal jsem si, jestli bychom neměli využít téhle ojedinělé příležitosti a požádat vás, jestli byste našim divákům neudělil takové speciální televizní požehnání. Ano, mám na mysli speciální televizní požehnání a bude to požehnání nejen arcibiskupské, nejen kardinálské, ale požehnání Boží. Požehnej vás, všechny televizní diváky, vaše domovy, vaše rodiny, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tedy, Marku, kdybych byla andělem, tak bych tady na střeše měla přistávací plochu. Kdo ví, Kláro, možná, že je tu večer větší provoz než na Ruzyni. Myslíte, že andělé taky dodržují letové řády? No, to nevím, ale tady si člověk spíš uvědomí řády jiné. Jste tady dost vysoko na to, abyste na to hemžení dole viděli pěkně z nadhledu, no ale zase dost nízko na to, abyste se tam mohli hned zařadit, což taky uděláme. Ale neškodí uvědomit si, že stačí jenom pár pater, no a už máte nad sebou nebe. Tak těšíme se na vás zase příště, přátelé. Naschledanou.